Je pátek 30. srpna 2024. Posloucháte Výtah Respektu, zpravodajský podcast našeho týdeníku. Od mikrofonu vás zdraví Štěpán Sedláček. Dnes si budu povídat s Magdalenou Fajtovou v rámci Středoevropské politické a bezpečnostní konference Globsec Forum, která se přesunula z Bratislavy do Prahy a začíná právě dnes. Výtah Respektu. Dnešní. Výtah Respektu. Dneska to trochu otočíme a zprávy si necháme nakonec. Já jsem právě teď v Karlíně, mezi Rohanským nábřežím a Pobřežní ulicí. Přicházím k hotelu Hilton, kde začíná třídenní akce Globsec Forum, které se má podle organizátorů zúčastnit několik předsedů vlád i hlav států a na 20 ministrů obrany i šéfů diplomací z Evropy, ale i dalších regionů, jako je Blízký východ nebo jihovýchodní Asie. Téma konference zní, jak utěžit bouři, a celou akci zaštítil prezident republiky Petr Pavel. Už vidím vstup. Vzhledem k tomu, že je tady zhruba 2000 návštěvníků a spousta vrcholných politiků, tak jsou tady poměrně vysoká bezpečnostní opatření. Prohlídka jako na letišti. Musím dávat i pásek? This year, for the first time, we are honored to welcome Globsec Forum in Prague. It is a big privilege for me to be here in Prague today. Tak a já se tady na okraj Globsec Fora v hotelu Hilton nad tedy dvoranou, nebo jak nazvat ten prostor tady uvnitř hotelu, setkávám s Magdou Fajtovou. Ahoj Magdo. Ahoj. Tak už několik hodin tedy to fórum v Praze běží, vlastně poprvé ten 19. ročník se přesunul do Prahy. Na úvod zazněly větší projevy od prezidenta Petra Pavla, který drží záštitu na tu akcí, a předsedkyni Evropské komise Ursuly von der Leyen. Tak co ty jsi na to říkala, na to zahájení a na ty politické projevy? Mě hodně zaujal ten projev právě Ursuly von der Leyen, protože byl zaprvé, jak sama řekla v úvodu, prvním jejím projevem veřejným po té, co byla znovu zvolena do funkce předsedkyně Evropské komise. Takže já zároveň řekla, že si neumí představit lepší místo, kde mít tady ten první projev takhle ve staronové funkci, než přímo tady, což si myslím, že je taková velká poklona jednak té konference jako takové, ale myslím si, že i střední Evropy, protože o té právě Ursula von der Leyenová hodně mluvila. Zmínila, že co se týče podpory Ukrajiny, tak centrální a východní Evropa by měla být příkladem pro tu západní, protože jsme do toho dali srdce a byla hodně emotivní v tomto směru. The new reality is that Central Europe is not only geographically at the heart of Europe, but it is also politically and strategically central to the future of the European Union. Mluvila o tom, jak by měla vypadat Evropská unie a jak by se měla změnit, aby byla životaschopná i v dalších desetiletích. A mluvila hodně o tom, že bychom jako Evropa měli více dbát na to, abychom měli vlastní nějakou obranu. Jednak kvůli tomu tedy chce zřídit i post komisaře pro obranu. Tady znovu zopakovala, potvrdila, že určitě bude v komisi. Vyzývala i k tomu, abychom dále a více peněz dávali právě na obranu, protože zmínila, že sice jsme se hodně posunuli z nějakých 200 miliard eur na 300 miliard eur, nicméně to podle ní pořád není dost. Pořád bychom měli do obrany dávat víc a víc peněz, protože bychom měli být schopni se spolehnout sami na sebe. A to, co říkala a říká tady spousta lidí, tak je konkurenceschopnost Evropy, na kterou bychom měli dbát a měli bychom být investovat do technologií, do technologického růstu. Několikrát se zmínili polovodiče a čipy a to už je takový evergreen, o kterém se hodně mluví. Ostatně i kvůli konkurenceschopnosti a odstranění bariér třeba v obchodu v rámci Evropské unie bude mluvit Enrico Letta, což je tedy italský politik, který právě dostal pověření od komise na to, aby vypracoval zprávu o tom, jak by se daly tyto problémy v obchodu v rámci Evropské unie překonat. Takže to jsou takový výběr toho, co říkala Ursula von der Leyen. Zároveň byla hodně ostrá i v kritice lidí, kteří odmítají pomoc Ukrajině, a zvolila hodně, myslím si, hodně takový razantní přístup v tom svém projevu. Ona dokonce připodobnila, že ten, kdo nějakým způsobem obvinuje Ukrajinu z toho konfliktu, tak to připodobnila k člověku, který by vinil Maďarsko ze sovětské invaze v roce 1956 a Československo z invaze v roce 1968, tedy, a říká to tady v Praze krátce po výročí srpnovém. Would you ever blame Hungarians for the Soviet invasion of 1956? Would you ever blame Czechs for the Soviet repression of 1968?
And the answer to this question is very clear. The Kremlin's behavior was illegal and atrocious back then, and the Kremlin's behavior is illegal and atrocious today. Přesně tak, mě to vlastně taky zaujalo. To je přesně ten přístup, který tady bude hodně rezonovat, protože na tohle prostě Češi jsou velmi citliví. A zároveň si myslím, že vlastně velmi chytře Ursula von der Leyen využila něco, na čem se ta společnost jak se shodne, že? No. Že okupace v roce 68 nebyla skutečně nic ambivalentního, bylo to prostě okupace a myslím si, že panuje téměř absolutní shoda v rámci české společnosti na tom, že to tak je. The beginning of this decade, many illusions have been shattered in Europe. The illusion that peace was achieved once and for all. The illusion that prosperity might matter more to Putin than his delusional dreams of empire. The illusion that Europe was doing enough on security, be it economically or militarily. Today, we cannot afford any more illusions. Ona vlastně mluvila o Ukrajině jako o tom, že ruská agrese na Ukrajině a to, co se děje od roku 2022, poskytlo cenou lekci Evropě na mnoha úrovních. A to tedy, že je potřeba posílit evropský obranný pilíř, ale i v dalších věcech. Petr Pavel, ten vlastně mluvil v jedné linii, ale držel se té podpory Ukrajiny, že je potřeba stále v tom vytrvat, navýšit i tu materiální podporu. Zároveň taky zmiňoval tu potřebu posílit konkurenceschopnost a hodně investovat do těch technologií a tak dál, protože jsme prostě zaspali v tomhle směru, není to nic, o čem by se nemluvilo, takže to se tady taky zvedá, tohle téma. Ano, je tomu věnovaná i jedna celá ta geotechnologická iniciativa. Já jsem byl právě na panelu, kde Petr Pavel mluvil společně v jednom panelu s viceprezidentem Microsoftu a prezidentkami Estonska a Slovinska. Docela zajímavě hodnotili právě tu roli nástupu umělé inteligence, biotechnologií a dalších technologií právě v otázkách obrany a bezpečnosti. Ale to si asi můžou zájemci najít i na YouTube kanálu Globsec. Nicméně, jak už jsme zmínili, 19. ročník se poprvé koná v Praze, tak jak se to stalo? Oni to už oznámili v březnu, že to se to nebude dít v Bratislavě, že nemají vlastně politickou záštitu tentokrát, tak tvůj komentář k tomu. Jo, určitě tohle je ten nejkřiklavější důvod, který si myslím, že se tady hodně skloňuje. Oni ty důvody, to není jenom politické problémy, kterým by mohli, nebo kterým organizátoři čelili na Slovensku. Říkali, že o tom už mluvili vlastně několik let zpátky, že by tu akci přesunuli do Prahy kvůli logistice, kvůli tomu, že je to prostě větší město než Bratislava, je tady víc možností, zároveň spousta lidí prostě přijede radši do Prahy než do Bratislavy. Zmiňovali i to, že po přesunu Globseku do Prahy teprve někteří lidé potvrdili, někteří vystupující potvrdili, že přijedou na tu konferenci. Takže si myslím, že to je více důvodů, ale samozřejmě ten politický rozměr. Ono se už jako loni ozývalo z vlády Roberta Fica hlasy, že by Globsek měl přijít o státní peníze, což pak Globsek upřesnil, že asi 10% jejich rozpočtu, takže to není nic, bez čeho by ta akce nemohla vzniknout. Ptala jsem se, jak je to vlastně s českou finanční účastí a Česko tedy přímo peníze nedává žádné, ale samozřejmě poskytuje za prvé prostory pro pořádání a veškerou toto vyjednávání toho, jak kdo přijede. Ta technická podpora, která rozhodně není jako levná, tak tohle má na starosti Česko, takže ta podpora spočívá v té jako aktivní pomoci. Ale přímo tady peníze Globsek od české vlády nedostává. Jde tam o tu technickou podporu. Slovensko vlastně přišlo teda o poměrně prestižní akci a jak tedy i prezident Globseku Robert Váš řekl dneska, tak i v těch dalších letech se to bude konat tady v Praze, nebude to nikde putovat. A na ten význam Globseku právě mezi těmi bezpečnostními konferencemi jsem se tady i ptal na okraji bývalého náčelníka generálního štábu České republiky a aktuálně tedy vedoucího katedry bezpečnostních studií na Vysoké škole SCEVRO Jiřího Šedivého, tak tady jsou jeho slova. Absolvoval jsem téměř všechny od počátku, kdy to bylo v podstatě jenom nějaká malá konference. Ten přesun z Bratislavy do Prahy, mně se to líbí pochopitelně, protože Praha získala prestižní konferenci. Na druhou stranu to ukazuje tu změnu, která na Slovensku probíhá a která de facto neumožnila, aby ta konference pokračovala v Bratislavě. Ve srovnání právě třeba s Mnichovskou bezpečnostní konferencí nebo podobnými akcemi tohoto formátu v Evropě, jaké místo je toho Globseku po těch 19 letech? Globsek je vyvinul skutečně ve velmi prestižní konferenci. Já si myslím, že je tak
jednu, maximálně dvě úrovně pod Mnichovskou konferencí. Skutečně je to hodně prestižní záležitost. Ostatně o té atmosféře na Slovensku a o té podpoře politiku, respektive nepodpoře politiku, mluvil taky Miroslav Vlachovský, což je bývalý ministr zahraničí v úřednické vládě Ludovíta Odora a zároveň je to spolupracovník zakladatelů a pořadatelů Globseku, který významně přispívá k tomu pořádání, takže tady jsou zase jeho slova. Předseda SNS Andrej Danko se dost obul do Globseku a hovoril, že slovenská vláda nedá na Globsek ani euro a že ani neposkytne prostě ten technický support a diplomatický support, na který jsme byli zvyknutí a který k takéto konferencii patří. Predseda vlády Robert Fico nebyl taky striktný, ale tiež hovoril, že nedostaneme peniaze z ministerstva zahraničných vecí, že ich dá radšej na Maticu. Je to bola situácia v decembri, ale to ešte stále bolo také, že s niektorými ľuďmi sa dalo v tej vláde rozprávať. Ten hlavný dôvod, ktorý rozhodol z nášho pohľadu. Premiér Fico začal rozprávať také veci z oblasti zahraničnej politiky a špeciálne vo vzťahu k nášmu najväčšiemu susedovi Ukrajine, že člověk nadobudol také obavy, že kdo by přišel. Tolik tedy slova Vlachovského v rozhovoru, který dal Magdě. On celý ten motiv nebo metafora k toho letošního Globseku je tedy bouře, nebo respektive titulní otázkou je, jak sklidnit nebo skrotit tu bouři. Vím, že tady na začátku byla taková anketa s využitím aplikace, že lidé měli pojmenovat tu hlavní bouři, hodně se tam objevovala právě slova jako válka, Ukrajina, klima, další. A i z toho, jak to viděla a co si zatím měla možnost slyšet, tak co tady nejvíc asi rezonuje za slovo? Je to první den, ono samozřejmě ty témata se střídají, řešíte všechno možné, nejenom Evropa, ale jak to hodnotíš, tu bouři? O jaké hlavní bouři se tady mluví? Myslím si, že ta hlavní bouře se odehrává na trošku větším prostoru, než je jenom Ukrajina, byť samozřejmě to je takový ten největší epicentrum, ale myslím si, že ta největší bouře minimálně podle asi názoru spousty lidí tady je prostě souboj Evropy nebo Evropy potažmo Spojených států a Ruska, tedy NATO a Ruska. To si myslím, že je ta největší bouře a právě jako jednotky nebo řekněme ten protipol Ruska a NATO. A právě proto mě třeba zaujalo, že tady je vlastně dost zástupců z balkánských zemí, což je oblast v Evropě, která se z obrovské bouře vlastně vzpamatovává. To byly války, které souvisí s rozpadem Jugoslávie v 90. letech a bohužel tento region, já jsem teda zaujatá hodně, protože prostě mám Balkán velmi ráda, píšu o něm, ale tento region hodně zaostává dlouho, co se týče naší pozornosti Evropské unie. Pochopitelně důvody, proč nejsou tyto země ještě v EU, jsou na obou stranách, myslím si, dost závažné. No, ani ty státy samozřejmě nesplňují mnoho kritérií, které by měly splnit, aby vstoupily do Evropské unie. Nicméně, myslím si, že důležité, že to jsou, protože je důležité, aby měli pocit, že jsou jako zahrnutí do té debaty. I když třeba nejsou v Evropské unii a doufají, že se do ní brzy dostanou, tak minimálně to, že se mohou vyjadřovat k důležitým tématům na takto velké akci, tak si myslím, že dobře, že se to děje. A je to vlastně takové rozšíření toho v uvozovkách boje proti ruskému vlivu, protože na Balkáně ruský vliv je značný a je prostě potřeba, aby Evropská unie, pokud stojí o to, ten region si udržet na své straně, tak aby aktivně na tom pracovala. Já můžu možná přidat, že na těch panelech, které souvisí s technologiemi, možná ještě víc byla řeč o Číně, ať už je to otázka umělé inteligence, její regulace. Petr Pavel tady mluvil o tom, že to je zkrátka to kolbiště, kde se rozhoduje o tom, jaké hodnoty budou prosazované, protože tady, jestli to budou právě ty demokratické, anebo ty hodnoty, které vidíme v autoritářských zemích. No, závěrem je to velká akce, tady vidíme tři velká podia pojmenovaná po klíčových osobnostech české zahraniční politiky polistopadové, je to tedy po Václavu Havlovi, Madeleine Albright a Karlu Schwarzenbergovi. Potom jsou tady řada menších tedy různých seminářů a samozřejmě nepočítaně byla lateráních jednání, ty to tady budeš sledovat, na co se těšíš? Já jsem si domluvila několik rozhovorů, nepřekvapivě tady hodně o tom Balkánu, protože i ta Čína, kterou si zmínil, s tím dost souvisí, protože Čína je taky
velice, velice přítomná v mnoha zemích, vlastně i víc než Rusko na západním Balkáně, takže to je můj jako velký zájem. A samozřejmě mě zajímá i ta technologie, ten rozvoj, který by měla Evropská unie začít podporovat. Jsou tady zástupci Tajvanu, což je v tomto směru velký partner, nebo mohl by být velký partner evropských zemí, země, která je naprostým pionýrem ve výrobě čipů na světě, pravděpodobně ještě nějakou dobu bude. A pochopitelně to jsou témata, která mě zajímají. A samozřejmě válka na Ukrajině, která je naprosto neodmyslitelným tématem všech jednání. Já jsem slyšela spekulace o tom, že by možná mohl třeba se připojit prezident Ukrajiny, ale když jsem se na to ptala tedy zástupců Globseku, tak mi k tomu vlastně nic neřekli. Nepopřeli to, nepotvrdili to, říkali, že chápu, že pan prezident má spoustu starostí doma, tak si tak zaspekuluji, že třeba se nám ohlásí prezident Volodymyr Zelenský, ale to je skutečně taková možná touha po nějaké senzaci a ještě větší jménu, než, nebo jednom z těch obřích jmén, která tady můžou vystoupit, tak uvidíme, jestli se to povede, jak to dopadne. No tak uvidíme. Každopádně Magdin pohled na Globsek najdete na webových stránkách respekt.cz a jestli se nepletu, komentář bude i v tištěném čísle v Respektu. Díky, Magdo. Díky. Magdalena Fajtová. A teď ještě pár slíbených zpráv. Americká viceprezidentka Kamala Harris ve svém prvním televizním rozhovoru od zahájení své prezidentské kampaně mimo jiné uvedla, že v roli šéfky Bílého domu by Spojené státy pokračovaly v dodávkách zbraní Izraeli. V rozhovoru pro CNN také demokratická kandidátka řekla, že by se zasadila o zpřísnění zákonů, které by omezily nelegální překračování jižní hranice Spojených států. V neposlední řadě také slíbila, že by v prezidentské roli nezakázala frakování, kontroverzní metodu těžby ropy a zemního plynu. Pokud by vyhrála volby, obsadila by místo ve svém kabinetu republikánským politikem či političkou. Podle nového průzkumu veřejného mínění pro deník The Wall Street Journal má aktuálně Kamala Harris nad Donaldem Trumpem náskok 1% bodu. Je to 48-47%, což potvrzuje trend, že se nově nominované kandidátce podařilo smazat náskok, který měl ex-prezident Trump nad prezidentem Joe Bidenem. Kvůli suchému a horkému počasí vydali dnes meteorologové z Českého hydrometeorologického ústavu pro celou republiku výstrahu, varují v ní před vznikem a šíření požárů. Výstraha platí do odvolání. Lidé by kvůli zvýšenému riziku v těchto dnech neměli rozdělávat oheň v přírodě a zejména v lesích. Konkrétně také zmiňují nevypalovat trávu, neodhazovat cigaretové nedopalky na zem, nepoužívat přenosné vařiče a jiné zdroje otevřeného ohně. Řídit se místními vyhláškami a zákazy, které k suchu a nebezpečí požárů mohou být vydány, a také dbát na úsporné hospodaření s vodou. Závěrem bych vás ještě rád pozval na náš web respekt.cz, kde se teď mimo jiné dočtete, čím ministr Síkela zaskočil Křetínského, i o dalších skrytých tvářích budoucího českého eurokomisaře v profilu z pera Ondřeje Kundry. No a přečít si můžete také newsletter Sylvie Lauder, která píše o tom, jak emocionální mohou být muži, když se někdo dotkne toho, co považují za posvátné. Třeba cti jejich oblíbeného fotbalového mužstva. Vítah. Jo. Výtah Respektu. Co ještě jinýho? Dnešní. Výtah Respektu. A to už bylo z dnešního výtahu Respektu, odsud z Globsek Fora vše. Poklidný víkend vám přeje a naslyšenou v pondělí se těší Štěpán Sedláček.